Gólový účet dnešního utkání otevřel Rostislav Maroš po nádherné kombinaci, kdy mu Ondřej Mikliš adresoval přesnou křižnou přihrávku po dobré rotaci s Tomášem Gumanem. Posadil Mikliš kotouč přesně na hůl připraveného Rostislava Maroše a ten zakončil do polodkryté klece 1-0 pro Kladno. Pak ale dobře napadali Vítek se Šilhavým a právě Šilhavý vyslal pas na modrou čáru. Tam se ujal Jakub Jenáček a svou první brankou v sezóně vyrovnal na 1-1. Ještě jednou kotouč putoval po ose Vítek Šilhavý až k Jenáčkovi, no a Jenáček se nemýlil. Potom přišla nešťastná chvíle pro Jakuba Hajného, protože právě od jeho brusle se puk odrazil k Lukáši Bednářovi. Kladno prohrálo vazování, no a byl z toho vedoucí gól Vsetína 2-1 a první gól Lukáše Bednáře ve vsetínském dresu. Pak ale nepovedená kličkovaná Ondřeje Smeteny znamenala vyrovnaný stav, protože Jakub Hajný s Tomášem Pitulem dobře napadali a vybojovali puk pro Nikola Sehlavu, který se nemýlil, legendem zakončil a vyrovnal na 2-2. Jenomže jako slepý k houslím potom přišel Vojtěch Šilhavý ke své první brance v sezóně a zrovna na ledě mateřského Kladna takhle mu přihrál Andrej Košarišťan, který to z rohu kluziště zkoušel, chtěl urychlit kladenskou rozehrávku, jenomže našel hůl proti hráče a ten trefil odkrytou branku 3-2 pro Vsetín. Pak už se ale činili jenom kladenští. Tohle je akce, v níž Zach Fry přihrával na pravý kruh Tomáši Plekancovi a ten nic nevymýšlel, po zemi poslal puk mezi nohy golmana Jakuba Málka. Vyrovnal na 3-3. Tohle je rozdílová branka Tomáše Gumana. Zach Fry vystřelil a Tomáš Guman byl připravený na hraně brankoviště. Dorazil puk za Málka a poslal rytíře do vedení. A pak ještě jednou Tomáš Guman, tentokrát v roli nahrávače, takhle vybídl ke skórování Antonína Melku. A byl to Antonín Melka, který tedy dal tu poslední gólovou pečeť na kladenské vítězství 5-3.